No, to vůbec nebyly lehký začátky, protože hned jak prakticky po tom, co jsem udělala takovou víceméně nástupní praxi ve vojenské nemocnici, tak jsem nastoupila do práce a v té jsem zůstala 14 dnů. A tenkrát, protože ještě nebylo tak velké pokrytí těmi pozemními sanitkami, tak se létalo třeba i 10krát za den a byly to nehody, utupený, alergické reakce, náhlé zástavy srdeční, náhle vzniklá bezvědomí a to všechno pro mě bylo víceméně nové věci. A takže mě hodili do moře a já jsem plavala. Můj pracovní den se vlastně skládá z toho, že když přijdu do práce, tak je mojí povinností zkontrolovat si veškerý materiál, který mám ve vrtulníku. Když se u nás ozve pager, tak následuje potom zazvonění telefonu a tím dává krajský dispečing doktorovi výzvu, kde mu řekne, co, kde se stalo a my běžíme k vrtulníku, který vytlačíme a do 3 minut musíme odstartovat. Během letu už si vlastně tak nějak připravujeme věci, které budeme potřebovat na ten zásah a záleží na tom samozřejmě, jestli na místě zásahu už je sanitka s lékařem nebo není. Pokud tam žádná sanitka s lékařem není a je to třeba v nějakém nedostupném místě, tak je možnost i slaňování a to si musíme v tom případě si musíme vzít všechny naše věci sebou a běžet k tomu místu zásahu. Pokud už tam sanitka s nějakým lékařem je, tak samozřejmě lékař rozhoduje, jaké věci sebou budeme brát. My vybíháme s batohem, ampuláriem a případně tím, co řekne lékař. Pokud by měla některá sestřička zájem tady pracovat u nás na letecký záchrance, tak já si myslím, že se toho nemusí bát. Pokud je to zkušená sestřička, která má dostatečnou erudici a dostatek empatie a pokory, tak sem klidně může jít a bude se jí to líbit. Dala mi takový nadhled nad životem. Prostě já tu teď jsem a další minutu být nemusím, protože to vidím. Takže já si život užívám, jak nejvíc zde užívat. Dnes tady mám poslední službu a jak vidíte, netruchýma odlétám.